Ahoj kamarádi, pracovní týden máme za sebou a víkend čeká na nové dobrodružství. To se dnes vydáme hledat v jedné stopě našeho věrného dvoukolého parťáka. Musíme sebou taky nabalit nezbytné zbytečnosti. Za celou tu skvělou motosezónu 2021 již víme, že se jen do kufrů na motodovolenou prostě nezbalíme. Ten, kdo cestuje ve dvou a ještě se ženou, asi ví, že o 2 tričkách a pár spodního prádla to nebude. Naše motodovolené a kempovací expedice budou převážně stanovací. Hotelům a chatičkám se budeme co nejvíce vyhýbat. Přeci jen je pro nás kemping takovou srdcovkou a výzvou, kdy člověk splyne s přírodou. Jasně, až bude lejt jak z konve, tak si tyto slova připomeneme. V zimních měsících budu studovat stany, karimatky a spacáky. No a taky to všechno musíme do něčeho nastrkat, že? Motosezóna 2022 by nás měla již zavést za hranice naší krásné země. Jak čas poplyne, chceme se více a více zajímat o končiny daleko za hranicemi našeho státu. Ale nebudeme předbíhat. Usaďte se a vyjďte s námi na dnešní motovýlet. Vydali jsme se na cestu, jedeme dneska po dálnici, chtěli jsme si zkrátit cestu, poněvadž nám ta cesta vede po takových těch cestičkách, které už jsme milionkrát projeli, takže to je dneska z praktických důvodů. Máme počasí úplně suprový, 16 stupňů Celsia, lepší už to nebude, maximálně možná v nějakých extrémních výjimkách, ale prostě podzim už je tady, ale to nám určitě neskazí náladu, je to super. Máme natankováno teda doplna, jedeme na Panenský Týnec, podíváme se na kostel nadestavěný, načerpeme energii, dále se posuneme na Okos, tam bychom si rádi udělali něco k jídlu, vzali jsme si vařič, restauraci navštěvovat dneska nebudeme a uvidíme, co nám ten den přinese. Chtěl jsem se podívat ještě na nějaké kempovací vybavení v Praze ve For Camping, abych měl nějaký přehled. Bohužel výstava stanů je vyhořelá a jezdit po těch malých obchůdkách se mi teď nechce, takže to přesuneme na jinou příležitost. A cestou zpátky to vezmeme trošku přes Prahu, aby jsme se pokochali zácpama, možná ne, doufám ne, ale tak trošku tou Prahou, přece jenom v Praze nejsme každý den a tak si jenom projedeme. Navigace mi tady vyhodila hlášku, že za 44 kilometrů je nějaká událost, je bez zpoždění, lze si rozkliknout a tady mi to ukáže vlastně, kde ta událost je. Ukazujeme to tam nějaký převrácený autíčko, je tam země nějaká dopravní nehoda. Lze si zjistit i informace o tom, co se tam stalo. Pokud ty informace dopravní inspektora prostě, nebo dopravní informace jsou nahlášeny, jo, v tom systému. Tady to vypadá, že nahlášeny zrovna nejsou, ale jindy mi to ukáže třeba, co se stalo, napíše mi to dopravní nehoda, kde se to stalo, na jakém kilometru a třeba nám to napíše střed 2 automobilů nebo automobil převrácen a tak dále. Už mi to tady píše, že bude na trase zpoždění, koukám, zpoždění na trase 1 minuta, zřejmě tam trošku houstne provoz, blížíme se k Praze, takže se sníží tam zřejmě omezená rychlost. Tohle to je prostě skvělá věc a automaticky se vlastně to zpoždění promítne do trasového počítače, kdy mi to hnedka prodlouží dobu příjezdu, automaticky tam je s tou událostí počítáno, takže hnedka ta minuta třeba se mi protáhne, ta doba příjezdu a promítá se to do toho počítače. Jak navigace řekla, tak se taky stalo. Byly tady nějaké práce na silnici,
Takže tady bylo nějaký zpožděníčko, opravdu ani ne minutka. Hnedka mi to tady spíše, že po 39 km nebude žádné zpoždění. Tak opravdu to funguje naprosto perfektně teda. Jsem z toho úplně nadšený. Tohle to má teda Garmin dotažený opravdu do puntíčku. Nestihl jsem to, tak to snad ještě napravím, ale Tidelines tím směrem je vidět hříb. Myslím si, že to má kolem 440 metrů nad Moskvou, tak nějak musel bych se podívat. Jsme ve Slaný Lotouš. Máme to 9,5 km do cíle. Snad se nespletu, když tak mě to opravíte. Táme tím směrem je hora Říp. To je táme ta špička, by to měla být. Dneska budeme dělat guláš a polívku. Myslím si, že to bude nějaký hovězí vývar. Kytlikovku. Prostě na těch cestách je to fajn. Rád bych taky zkusil nějaký ty adventuremeny. Až budu možnost ho koupit, tak to odzkouším. Ono to není sice nic levného, ale je to poměrně kvalitní. Tak bych to rád zkusil. Vaření na cestách je jakoby super, když jedete třeba na delší trip, ale když jedete na jednodenní výlet, tak jedete vlastně za nějakýma cílema cesty a máte jich víc, tam je krásně vidět. Tak jako to vaření je poměrně dost zdlouhavý a žere to dost času, když se potřebujete vrátit nějaký čas domů. Kdo má prostě, když kdo je s pánem svého času a nespěchá, no tak to je pohoda. Mě tak napadlo, že kdybyste někdo měl nějaké zkušenosti s nějakým jídlem na cesty, nějakým adventuremeny, s nějakým konstantním nebo instantním jídlem, který se dobře připravuje na cestách, který je určený třeba pro motocestování. Napište mi to pod to video, zajímalo by mě to, zkusím se na to zaměřit, ať dáme nějaké rady lidem, tipy, jak se třeba stravovat. Chlapi dělají o víkendech, no, nemají to jednoduchý. Dorazili jsme na místo. Romanka se tady ohřívá ruce. Máme tady ohřívací místo. No, musíme pořídit rukavice, Romče, no. To nemáme ještě úplně už domyšlený ještě. Tahle je altánek, tady si uděláme něco dobrýho k jídlu, čas na to je. A tadyhle je náš kostel. Takže se asi domluvíme, já nevím, když si půjdeme udělat, nebo jestli si šli nejdřív podívat a pak se to... Asi bych se šla nejdřív podívat, ne, on je ještě čas asi na oběd. Jo, no tak se půjdeme nejdřív podívat a... Dělají nám nějaký pěkný fotky. Dělám, tady jsi profík. To krásný, to úžasné místo s pozitivní energií. No tak uvidíme. Chrám v Panenském Týnci. Proč nebyl zdejší nádherný kostel Panny Marie nikdy dostavěn, se můžeme pouze dohadovat. Snad po Plichtově smrti došly jeho potomkům peníze, nebo neměli dostatek vůle k dokončení drahé stavby. Dobové prameny totiž o chrámu téměř nic neprozrazují. Každopádně stavitelé, kteří podle názoru odborníků mohli patřit k huti Petra Parléře, nevybrali zdejší místo náhodně. Podle psychotroniků působí totiž uvnitř nedostavěné chrámové lodi silná pozitivní energie. Panenský svatostánek má totiž stát na 2 energetických zónách ve tvaru kříže, díky čemuž se jejich pozitivní vliv zón násobí. Gotičtí stavitelé se totiž zabývali nejenom zemskými energiemi, ale také posvátnými liniemi.
tedy okolnostmi, které současní budovatelé kancelářských budov zcela opomíjejí. Proti jakým nemocem má zdejší léčivá zóna, jejíž nejsilnější místo najdete v zadní části nedokončeného svatostánku, pomáhat? Pobyt v ní má odstraňovat deprese, únavu, negativní myšlenky i stavy úzkosti. Za to vás nabije energií, optimismem a dobrou náladou. Kromě toho se má hned vedle nacházet další meditační bod, hodný pro rozjímání. Stejně se zde má v chrámu dařit rehabilitaci osob po mozkové mrtvici, obrně nebo dalších úrazech hlavy a nervové soustavy. Klidně se zde na chvíli posaďte a oddychněte si. K orientaci v léčivých energiích vám pomůže přehledný plánek u vchodu do kostela. Vemi, co to tady je? No tady mají prosím tě nějakou mapku, kde je tady to meditační místo a kde je tady to léčivý místo. Tady uvnitř by mělo být to meditační. A tady ten střed energie, to je někde tam vlastně naproti tomu vchodu. No, takže tahle podle toho, jestli to je... Tady to v té kupoli, to je to meditační místo. Jo, tak to je tam střed naproti tomu vchodu. A tady... A léčivý, to je na... Ne, to je střed energie. Jo, a tady jsou ty vchody, Jo. Takže to je naproti vchodu je léčivej a meditační je teda tam v té klenbě, jako v té lety. Tak jdeme meditovat, pojď. Tak jdeme meditovat. Dneska si vaříme na tom na benzíňáku. No, ten plamen tam byl proto, protože jsem to málo předehřál. Měl jsem tam nechat díl ten předehřál. Tak, voda se nám vaří, nasypeme polívku. Jak dlouho se to vaří? 10 minut? 8 minut. Měříme 8 minut. Máme pokličku. Je to. Polívčičku máme hotovou. Jaká je, Romí? Výborná. Výborná, horká, no, necháme to trošku vychladnout. A pak zkusíme druhý chod. Krásně počasí, svítí sluníčko. Nemá to chybu. Nemá to chybu. Jak ráno to vypadalo tak jakože pochmurnějc, polojasnějc, tak teď už je jasno. Paráda. Druhý chod si dáme guláš.
A s čím se dáme? S chlebem a ty s rohlíkem. Tak dobrý, ne? Gulášek je hotovej. Už ochutnala, Romy? Ještě ne. Na tebe. Já si myslím, že bude trošičku pikantní teda. Ale vypadá dobře, dáme si s chlebičkem, mám četnou teda s rohlíkem. Najíme se, umyjeme a porazíme do dalšího cíle naší cesty. Sluníčko, teplíčko, krásné počasí plné optimismu. Co víc si přát? No neříkejte, že byste to za to zimní počasí, co nás čeká, nevyměnili. Jak říká můj kamarád Tomáš Číza, endurácká sezóna teprve začíná. To má ale hroší kůži. Tam, kde všichni navlékají silné péřové bundy, nazouvají polární boty, tak Tom si vezme do svých kroksů maximálně silnější ponožky. To ale nemění nic na tom, že nás teď čeká krásná jízda plná skvělých výhledů na legendární hrad Okoř. Člověk si prostě nemůže pomoct. Zaplať pán Bůh, že mám zavřenou přilbu. Bez ní bych měl pusu asi plnou čmeláků. Člověka ta radost jízdy nutí mít furt pusu od ucha k uchu. No nemáme to krásný koníček. Dorazili jsme na hrad Okoř a je tady nějaká akce pro děti. Ale je tady živo, žije to tady. Hrad Okoř je zřícenina hradu, která se nachází v západní části stejnojmenné obce. Nachází se zhruba 15 km severozápadně od centra hlavního města Prahy. Podle historických výzkumů byl hrad založen v druhé polovině 13. století. Z té doby pochází polygonální věž z kaplí opevněná hradbou. Vzhledem k existenci náročně provedené kaple lze předpokládat, že zakladatelem byl panovník nebo vysoce postavený představitel církve. První písemná zpráva pochází až z roku 1359, kdy ho získal bohatý měšťan František Rokycanský. Ještě předtím byl hrad významně goticky přestavěn. Rodina Rokycanských zde zůstala téměř 50 let, pak se hrad dostal do držení jiných měšťanů z Prahy. V roce 1421 se hradu ve Zboje zmocnili husité. No tady to je prý sklep, ve kterém skladovali pivo, protože tam, jak je dneska cukrárna, tak tam byl pivovar. A je tady prý teplota 8 stupňů celý rok, tak to tady prostě skladovali. Takže taková Lednička přírodní. Ano. Aha. Tak tady je spodní nádvoří, to údajně sloužilo hlavně poddaným a měli tady kovárnu a později nějakou místnost, kde ukládali zemědělské nástroje. A tady za tebou je studna, která má mít 28 metrů. Má mít 28 metrů a je vytesaná do skály. To jo, ale není možnost se na ní podívat. No, je zamčená. Zamčená. Na hradě Okoři světla už nehoří, bílá paní šla už dávno spát. Tam měla ve zvyku dle svého pudíku. Tamhle jsou údajně pozůstatky z kaple ze 14. století a zdi té kaple musely být zesíleny, aby unesly vlastně tíhu té věže, která byla obytná a zároveň obranná. Tyhle ty zdi, jo? Ano. A tamhle dole, ta šachta, to měla být spíš jírna. A teď by teda neměla být přístupná, i když tam teď ty lidi šli, tak nevím. Aha, tak se dostali někam, kam se taky asi budeme se dostat. A tak zatím podradí se šerifem dovádí, honí se bral od komnaty klíč.
tamhle u těch kamenů dělají určitě čarodějnický rituály. Kde? Tamhle naproti tobě. Jo, tamhle. No jo. Tam je nějaký kruh. Vstupujeme do spižírny Okořského hradu. Tato chodba spojovala i jižní křídlo. Je to? Tyjo, tady je chladno, viď? A je to krásně vytesaný do skály teda. A to tady ten schod je veliký, jo? Jo. Aha. Ty jo, dobrý. Počkej. Jo, to nic neuvidíme prostě. S tou buldičkou tady nezapínej. Hrad Okoř byl perfektní zážitek, rozhodně doporučujeme navštívit a teď nás čeká cesta domů. Líbilo se ti to domů? No jasně, super.